Ježíši Kriste, já jsem to čekal. Já jsem to čekal, že nás... Školka, ty. Že nás uděláš stejný. Gamer, postarej se mi o auto. Jo, nechal jsem ho tam na ulici. Děkuju. Dobrý, jo, nechal jsem ho tam na... Děkuju. Ale možná to je bezpečnější, než aby si ho řídil. Jsi milej, no. Ne, promiň. Nemente, bacha! Já ti to auto vylepším. Ne, Gamere! Má tam invite, jo? Ne, Ježíš, sorry. Sorry, jasně. To bylo omylem, že? A ne, to já jsem nechtěl, aby to bouchlo. Jo. Jasně. Jen si zaplatil opravu těch aut, pohodě. Tak, Mazi poslal invite, tak jdeme dál. OK, to asi nechceš. OK, teď už čekám. OK, díky. Pohodě. Ne. Podívej se na... Přijďte někdo pro mě. Já se... Zostalo. No podívej se na stream, jestli to chceš vidět, kámo. Ne, tak vezmem, pojedeme takhle ve dvou, ne? Vezmem něco jinýho, ne? A já pojedu kde? Tady ne, mám, počkej, tak... já mám tady! No, máš další. Jedem na dovolenou. Kámo, nejpovalejší auto, hlavně, že tam máme za 5 minut být. Jo, Mazi je na tým speaku, přetáhneš ho sem, prosím tě? Jo, já ho přetáhnu. On je taky přetáh. Předtím, na tým motorce. Jo, Mazi. Jirka mi říkal, že tě mám prej přetáhnout. Jo, dík, že jsi mě přetáhnul. Ale to se musí oplátat, že? Já jsem to udělal na vodě a... Právě jsem to říkal, než jsem tě přetáhnul, no. Je to prostě... Kamarádský služibičky, to se jako nebere jako homo, ne? Hele, když je to počkej... jako navzájem, tak to znamená, že nejsme gejové, že jo? Když je to po domluvě, tak je to v pohodě, ne? Jo, to... Když, hele, ono stačí, když předtím řekneš no homo, tak to prostě není pekný. Já si taky myslím, že tak jako funguje. No, když bych ti teďka řekl, že jsi jako blbec, jako nějak jako drsněji a potom no. Řekneš hashtag no hate, tak je tak to v pohodě. Tak to vlastně není urážka. To není pravda. To ale jo, jako... je. Jo, vy si děláte, vy to myslíte ironicky. Ne, my to myslíme vážně. Takhle to normálně dělá, Jirko. Takhle víte, funguje že, na internetu. Víte, že tyhle ty věci nemůžete říkat, hlavně ne na livestreamu, který si pak přehraje desítky tisíc lidí, aby to pak všichni začali používat. Ne, sorry Jirko, jako, ale tohle to děláš špatně, hashtag no hate. Mente, jak chceš, jako mě to je jedno, ty budeš mít pod videama zaspamovaný. Hashtag no hate, Mente, ale to jo. No špatně. To bude spíš u tebe, Jirka. I když ne, samozřejmě tohle byla sranda, jo, to byl fórek. To byla sranda, to byl... ale to no fórek, homo, jo? Myslíme vážně. Ach jo, to je zase debata, tohle. A tobě to nevadí, že stojí tolik peněz? No, myslím, že odjedeš. Jirko, pojď, nasadni. Prej můžeš ke Gamerovi na clean. Jasně, no. Jste hodně, že jste mě vyzvedli tady v tomhle autě. Pro dva! Ty hovada. No, pojď, zvláčni se, to se vejdeš. Na clean, Jirko. Ukáž, počkej, já to zkusím.